Ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám a zdravím vás u videa z výstavy vzdělání a řemeslo České Budějovice Pavilon T. A pokud byste mě chtěli vidět a pokud byste chtěli třeba na vlastní oči vidět, jak vypadá 3D tiskárna, odnístí vytištěnou pištělku na 3D tiskárně, rozhodně zajděte, jsme tady dneska v pátek do 16 hodin, takže rozhodně budeme rádi, pokud se zajdete podívat. Samozřejmě tady můžete vidět i mě u stánku Střední škola spojů informatiky, který se nachází ve větší části pavilonu T, v levé části vzadu u pódia, takže budu se na vás těšit, pokud někdo dorazí. Mějte se krásně a ahoj!